Ježiš Kristi, jsi tak správná, čistá, že se z toho chce sežrat kus hovna, jak ty si... Jak konec, co rozumíš? Je Kristinka pokřtěná? Měla by se dát pokřtít. Ukažu se. Kavacní matku stále ruku! Strašně jsem tehdy zařešila, Marino. Smrdíš. Kristýno! Kristýno, co to děláš? No! Kristýno! Pane můj, skončilo! Naserte si.